Abych vám to ze začátku prvně trochu objasnila. Rozhodli jsme se s Nikčou, že ve čtvrtek pojedeme do Drážďan, do Primarku, protože Nikča si chtěla koupit něco sportovního na sebe a měli tam fajn sportovní kolekci. No a já jsem se rozhodla, protože jsem tam ještě nebyla, že pojedu s ní, že jí budu dát společnost, protože ještě takovou dlouhou cestu Nikča nikdy nejela. No, můžu vám říct, že horší den jsme se vybrat ani nemohli. Víte co? Podívejte se na to sami. Jenom prosím tě, hlavně jim řekni, v jaký situaci jedeme, jo? Protože takže možná to bude tohle jako černá skřínka. No, takže bych to objasnila. Jedeme do Drážďan s Nikčou na nákupy, já jsem tam teda nikdy nebyla. Fakt? Ne. Já totiž tam netrefím do toho obchodě, jako nefunguje tam navigace, ale tak to zvládnu. Počkej, my neodbočujeme. Jo? Ne, ještě ne tady. No prčic, ale tady můžu i rovnit. Můžeš, no. Takže pohodáres. Tak super, myslím, že to zvládáme krásně. Já bych hlavně chtěla říct, že mám řidičák docela krátce a hlavně hlásili v rádiu, že teda západní Čechy ledovka, takže v pohodě. Kam si myslíte, že jedem? Já bych řekla, že na západ. No my jsme hlavně říkali, tak co pojedem, když hlásí ty ledovky a tak říkáme, Blaník to rozhodne. Pustíme písničku tam. Tu noc hořely, padaly hvězdy. A ty jsi se bála, že nepřijde den. A my, znamení. Takže, abych ujasnila situaci, dlouho jsme se neviděli. Pokračujte rovně. Já jsem rozuměla, čumte rovně teďko. To je na tebe, ty čum rovně. Na dálnici se stala velká nehoda, asi 10 aut v sobě. Hlavně všichni jedou za náma, tak oni si, on to řekl asi všem, on to řekl. Takže, abyste to pochopili, tak my prostě tady jedeme za panem cirkusákem. My jsme mu řekli cirkusák, ale on není cirkusák, jenom tak vypadá jak hroš. Není, vypadá jak hroš, má takový knírek a to. Ale my jsme mu řekli, že potřebujeme do Drážďan. Jsme se tam potkali na takové křižovatce na dálnici. Tak jsme stáli v okýnku, jako starý znám. Stáli jsme v okýnku, že potřebujeme do Drážďan. On řekl, tak za mnou přes Petrovice, že Petrovice jsme už minuli. Ale podle mě to řekl všem, protože všichni za náma jde, fuj, za ten a za náma. Petrovice. Za náma jede prostě asi 300 aut. Hele, tady je mi to takový divný. Niky, tak tady to není vůbec příjemný teda. Káťo, tohle mi se to nelíbí. Super výlet, můžu říct, super výlet. Podle mě nikam nedojedeme. Jo, Petrovice. Jedeme správně. Jej, super. Čus. No a teď co mu mám říct teda? Nic, podle toho. A nemáme mu nějak aspoň poděkovat. A jak, jakože bys na něho zatroubila, nebo zablikala, nebo? Bych na něj mrkla. No, říkám ti to, jak přiběhneme do Drážďan, v Primarku, vezmeme dvě trička a jedeme zpátky, jo? Mě začíná bolet zub. Tak to je skvělý. To není dobrý znamení. Představila jsem si to hodně divoce, jakože dlouhá cesta, že prostě mě budou bolet nohy a tak, ale nikdy by mě nenapadlo, že teda budou nehody, ledovka, pojedeme vesnicí tady, hele, mají tady čině dospět. Neukazuj. Za 10-2 a jeď. A další nightclub, Linda. Já kde to jsme. No ti tady vyhodím, půjdeš vydělat. Na co? Když tam ani nedojedu. To je pravda. Jenom jsem vám chtěla ukázat, přejeli jsme hranice a fakt jako tak 20 metrů, že? Mm-hmm, tak 20 metrů, čistá se. Podívejte se, jak to tady vypadá. Ani snížek na celnici, prostě ledovka, tady to okno teda ne, jo, ale jak je uklizeno tady. Takže jsme na dálnici. Všechno. A já úplně nevím, jak to tady funguje, ale nemáme německou dálniční známku. Tak už si připravujeme, co budeme říkat. My nevěděl. My nehoda, 10 aut, prošek, za mnou, Petrovice, tam a najednou jsme tady. Víte momente. O, kde pak to jsme? Ježiš, to okno, musíme to fakt mít. A tamhle předkem, sleduj to vedle toho sloupu. Ne, tak úplně jinak. Tady. Ježišmarja, vůbec nezdělám. Tady vedle toho týpka. Po předku. Ano, já to neumím. Vejdu se. Tak. Tak, no možná by to trošku chcíplo. Ale jako jinak pořádku. To nevadí. Nevadí, protože já se neustále učím, bych vám chtěla říct. Já jsem uvěřitelný. Šikovná, že jo? Neuvěřitelný. Řekni, že jsem šikovná. Strašně šikovná. Jaký nervy? Já bych měla nervy asi v takových závích a ve všem. Takže já jsem jako takový ten klasický turista, který prostě překročí ty hranice. A automaticky se mi snižuje IQ prostě o 50% a nerozumím ani normálním značkám. Protože jdeme na záchod a nemáme peníze, že jo, hotovost. Prostě nemáme euro.
Takže to. Takže jsme byli ve stresu, jak to uděláme, aby jako to nebylo trapný, že tam jdeme prostě bez peněz. No musíš jít takoby rychle, tak Káťa musíš jít hrozně nenápadně, tak já jsem šla strašně rychle. A hrozně nenápadně na pánsky. Ale na pánsky, a jak na mě začala mluvit, já jsem se lekla, že a jopé, ty vole, já teďka nemám prachy, tak a já jenom, jo, jasně upozorní na sebe ještě víc, teda. Takže ale praj, Marku, nevyšlo to být nenápadná. Tak co, Aniky? Dobrý to je? Výborný. Dala jsem se zdravý chladu. Nemáš nějaký silnější krk? Hm. Jsou tam totiž ořechy, což jsem se rozdělala, když mi to dali. Jinak jsou tam mungo, klíčky, řepa a oříškový chleb. Dala bych si tu slaninu s hrmošem, co má, co? Ale je tam hustý to. Dobrou. Co si over kloš? Kloš? Chtěla říct, že jestli jste měli strach, jestli bude hol nebo tak, tak Nikča si jde jenom pro sportovní věci. Vůbec si tady nevybírá jako blbosti. Ježišmarja. Klukyni. Ahoj. Ahoj. Ahoj, krása, Niky. Parádní. Buď sásek, Majky. Já se to rozblázním. Haló? Angeliko? Angeliko? Jose? Jose nepřijel. Jose nepřijel. Co na tak vysoká tam pracně? Protože jsou pro normální lidi. Takže konečně jsme se dostali, Niky? Ano. Konečně jsme se dostali kam? Portovní sekce. Portovní sekce. Nikče je ve svém živlu, vlastně kvůli tomu jsme semka jeli. Takhle kvůli tomu taky. Jo. A tak je pravda, konečně mám novou kabelku, že? A nemusí se mě Nikča furt smát, že mám jenom jednu. No tak jich máš jenom. Ty jo, že bych začala cvičit, tady mám docela hezký věci. Máš? Niky, a nechceš radši druhou tašku na nákup? Víte, na nás katonu. Jo. Jenom sportovní. Aha. Niky, tady trčí ty kaloty. Niky, takže ty jsi potřeba legíny? Tak já jsem tam obří doky, tak se tady vidí, mě to zabírá půlku toho. Já mám dvě tašky a Nikča má tři tašky. Nebudu vám říkat, kolik jsme platili, jenom řeknu, že Nikča platila jednou tolik, co já. Teď jsem nezadávala, kde mám? Jak můžu být, kolik mi strach? Jako můžu se zeptat? Můžu se zeptat, proč? Nikče, to je jako bez strach. No, já prosím. Mámo, pojď. Takže ahoj. Hlásíme se z našeho parádního výletu. Máme nakoupeno, tašky jsou v kufru, nevidíte. A vymotali jsme se. Jsem chtěla říct z Berlína, my jsme v Drážďanech. Z Drážďan a zase jsme nelegálně teda na dálnici, bez dálniční známky. Ale to už jsme zvykli, takže už nejsme ani nervózní. Ne, vůbec. Teď přijede Simír s Gerchánem. Simír. Dobra 11. Hlídám to, hlídám to. Takže, aktuální informace je taková, protože počasí hlásí, došlo voda do ostřikování, takže okno máme hnusný. Proč? No nevím, tak protože všichni to dělají. Ježišmarja, no je tady nějaká šílená kolona, takže my jedeme konečně se podívat do Ausfacht. Takže nečekají. To se uklidnila, můžeme. Nikča se toho totiž lekla, takže radši sjela, dala si kolečko pěkně na kruháč. Rozdejchala to, prostě všechno v klidu. A proč to malý auto tady teda je, když to může opět? Nevím. Káťo, zeptám se. Co se to tam děje? Kdy je můžu poprosit, můžu vidět dálniční známku německou? Tady takhle na dálnici. Pohodička. Ach jo, já se zblázním. Furt bude pít ten čaj. Neslazný. Je, nejdej to dát dolů, dívej, ježiš, co to? Jdi se zeptat toho pána, co teď vyšel tam. Podívej, jestli je to Němec nebo Čech. Prosím tě, má značku L112K. No tak to je ale Čech. Nemá tam ani D. Tady je zlitoměřit. Nemá tam nic, takže vůbec nevím, co to je. Každopádně jako tady stojí prostě kamiony. Jako, co budem dělat, já to nestihnu. Takže rozjelo se nám to, začalo pršet, takže si umyjeme i sklo, paráda. Jako,
nejsme nějaký škodolíbí nebo tak, ale... A na druhý straně taky parádičky teda. Jako myslím, že víme, jaký to je. Tam takhle stát. Kráso. Já myslím, že nejlepší je. Den na Drážďany. Díky, drž si. Díky moc, kusy, že jsem v tom hodně. Nemám moc říkovače, pardon. Prosím, potřebujeme vodu. Kluci, pojďte před nás, prosím. Prosím, no, pohoďte ještě, nás. Jo, trochu. Musíme to fabit, tato báze je dobře. Díky moc, díky. Jo. Ano. To je na okna. Takže to otevřeme. Celý to tam vylejem? Co nejvíc, jo. Tady nemáme to zaplacené. Reklamu ne. Reklamu ne. Aha, a jakoby do té díry. Nebo můžu všude kolem? Můžu všude kolem, je to jedno úplně. Jo, hlavně ať se to dostane na okna. Jak jste si mohli všimnout, už je docela tma. Ne, jsme v tunelu. Jeli jsme fakt dlouho. Ne, jsme v tunelu. A Nikča už se teďka vyhodí. Půjde si po svých. Půjde si po svých. Já jdu za Aaronem. Já jdu za Aaronem. Aby nebyl doma sám. A tak? Byl to fajn výlet, Niky? Nádherný. Už se těším, až to se stříhá. Parádní cestička. Já kvůli dece můžu říct horší, co se zemlezeš. Kvůli dece. Tak čau, mějte se krásně, dejte lečit. Tak. Tak čau. Čau.